A prostě to bylo asi, to byl už ten začátek a teďka to prostě odešlo. Yeah.
on, to víš, že to je on, děj se. Trošku poptal, jak to s tím autem je a jak se s tím závodí. Není samozřejmě asi gratulace od pana starosty. Jak auto, tak posádka, je to náš první závod. Doufám si říct, že byl asi jeden z nejtěžších, co jsme se mohli přát, že ta voda samozřejmě nesluší, bych já ji osobně mám rád, ale vzali jsme to dotáhnout do cíle, dokonce tam teď máme jenom třetí úplnostní stupeň, ale i doji se počítáme. Z roku 2011 mistrovský vozík Merek Janota, tentokrát Porsche 90.